Starobylý Chevský hrad by měl v dohledné době získat status národní kulturní památky. S financováním jeho oprav by tak mohl pomoci i stát. Historie Chebského hradu se začala psát již na počátku 12. století. Jeho dějiny jsou mimo jiné spojeny s mocným rodem Štaufů, z něhož vzešla řada římsko-německých králů a císařů. V současnosti má naději se stát národní kulturní památkou a dosáhnout tak na více prostředků na potřebné opravy. Je to ty v jednání minister kultury přislíbil i při poslední návštěvě, že zařadí město Cheb do národní kulturní památky a tam bychom mohli získávat i něco ze státního rozpočtu. Peníze do hradu nejdou jen na základní údržbu, ale i velké opravy a vylepšení expozic. Nyní probíhají opravy na severní stěně. Nánosy zeminy v hradním paláci zadržovaly vodu a došlo k poškození. Takže nám nezbylo nic jiného, než připravit projekt a řešení této severní stěny a odvodnění hradního paláce. A je to rozděleno do tři etap, cirka za 4 miliony korun. Ty první části včetně archeologického průzkumu, se řeší prakticky od letošního roku, už dokonce od loňského roku. No a ta finální část nám zběde na ten příští a přes příští rok. Všechny opravy a činnosti probíhají za účastí zástupců Národního památkového ústavu v Lokti a muzea